Lásko má já stůňu, sladké mámení, chytila jsem na pasece motýlka a další a další a další. To bylo jenom pár z mnoha úspěšných písniček, které za svoji kariéru naspívala Helena Vondráčková, zpěvačka, která nestárne a která měla vždycky neuvěřitelný čich na úspěšné písně, co se téměř okamžitě staly hity. Ve své hudební kariéře se stala zářící stálicí, která vždycky držela pomyslný prst na tempu doby a uměla se obklopit těmi správnými hudebníky. Zkrátka hvězda se vším všudy. Narodila se 24. června 1947 v Praze. A už její rané dětství se stalo jedním z největších tajemství, které před fanoušky dlouhá léta tajila. Jejím tatínkem byl lékárník Zdeněk Cetl, aspoň tedy podle rodného listu. Její maminka Blažena se totiž v té době bezhlavě zamilovala do 8 let mladšího studenta strojařiny Jiřího Vondráčka, který byl zároveň velmi nadaným hudebníkem. A poté, co se manželství rozpadlo, musel Vondráček malou Helenu adoptovat, aby nesla jeho jméno. Kdo ale byl ve skutečnosti jejím biologickým, opravdovým biologickým otcem, to je dodnes ve hvězdách. Pro holčičku bylo mnohem důležitější, že měla komu říkat tati a vychovával jí muž, kterému na ní záleželo. Přestože se narodila v Praze, většinu dětství prožila ve východočeských Slatiňanech. Ty a okolní příroda se staly přímo rájem, jak pro ní, tak i pro její dva sourozence, mladšího bratra Jiřího a starší sestru Zdenu. Ve svých vzpomínkách se často vracela k zamrzlému rybníku za jejich domem a na to, jak se každou zimu těšila, až bude moci obleknout brusle nebo obout brusle a projet se na něm. Ostatně stát se krasobruslařkou byl její dětský sen. Často s láskou vzpomínala na výlety k dědečkovi, o nichž v jednom ze svých rozhovorů prohlásila toto. Úžasné byly i rodinné výlety a návštěvy ve Světle nad Sázavou, kde měl dědeček Josef Švec, tedy maminčin otec, malou továrničku na nábytek, který měl. Patřila mu před znárodněním, ale v době, kdy jsme k němu přijížděli my, už jí vlastnilo nějaké družstvo a dědovi dovolili v továrně zůstat a pracovat. Kdysi začínal jako truhlář, dřel od slunka do noci a podařilo se mu vybudovat podnik, který měl dobré jméno. Dokonce později zaměstnával až 25 lidí. Ve Světle dědu měli rádi a i když po převratu v roce 1948 mu nový režim podnik vzal, zaměstnanci mu neřekli jinak než pane šéfe. Babičku Františku Švecovou si nepamatuju, protože tragicky zahynula na konci války. Tehdy vybuchl na nádraží ve Světle muniční vlak. A střepina granátu náhodou zasáhla babičku a zabila ji. Hudební vlohy jednoznačně zdědila po svém tatínkovi, který ji ve zpěvu podporoval. A byl to právě on, kdo jednoho dne přišel domů s tím, že Helenu přihlásil do pěvecké soutěže Hledáme nové talenty. Psal se rok 1964 a jí bylo 17 let. Soutěž s přehledem vyhrála s písní George Gershwina Summertime. Ve své životopisné knize na tenhle ten okamžik zavzpomínala takto. A tím vzali všechny mé plány za své, protože jsem si myslela, že bych třeba mohla studovat cizí jazyky, což mě vždycky bavilo. Taky jsem slušně hrála na klavír, takže jsme se s rodiči bavili o tom, že bych se mohla přihlásit na konzervatoř. A zároveň jsem už jako malá holka ráda a dobře zpívala, takže vítězství v soutěži pro mě nebylo až tak velkým šokem. Říkala jsem si, než cvičit 8 hodin denně na klavír a pak se stát učitelkou, tak to radši budu zpívat. Ještě v tom samém roce během studií na gymnáziu naspívala dvě písničky, které se staly v podstatě okamžitými hity. Jedním byla country klasika Červená řeka a druhou se stala nestárnoucí Pátá. A právě tu si teď pustíme. Tak tu zpívám slova mlčelivá o tom, že pomíjí. Já s míchem umírám, kdo si mě kará a páni, já nemám.
píseň jedinečnou právě že pomíjí. Pána a zvonek zvoní, škola končí, pod zvonek se běží, nová kleze poja vloní, arenále zvěží. Bláznivej den a já smíchem umírám, kdo si mě kará a páni, já nenabírám. Oba hity si posluchači okamžitě zamilovali a Helena hlavně díky nim získala v roce 1965 svého prvního zlatého slavíka. Díky němu vyrazila v roce 1967 do brazilského Rio de Janeira, kde se zúčastnila místního hudebního festivalu Zlatý kohout. Z písní Karla Svobody a Zdeňka Rytíře Vzdálený hlas tam získala titul Miss Festivalu. Po ukončení gymnázia nastoupila do angažmá v divadle Rokoko. No a tam se seznámila s mnoha novými kolegy z branže, ale těmi nejdůležitějšími se pro její budoucí kariéru stali Václav Neckář a Marta Kubišová. A právě s nimi 1. listopadu 1968 založila skupinu Golden Kids, která se okamžitě stala neuvěřitelným fenoménem. Nejen u nás, ale i v zahraničí. Snad každý tehdejší interpret by mohl jen tak snít o bleskovém úspěchu, jaký se téhle trojici povedl. Jejich koncerty byly beznadějně vyprodané, hráli je rády a po celé Evropě a dokonce získali týdenní kontrakt na vystupování v pařížském klubu Olympia. Bohužel stejně rychlý jako jejich úspěch se stal i pád. Na vině byla tentokrát politická angažovanost Marty Kubišové, a její známá píseň Modlitba pro Martu, která se stala hitem, se komunistickým pohlavárům prostě nelíbila. Svůj poslední koncert kapela odehrála 27. ledna 1970. No a jen o týden později přišel oficiální zákaz pro Martu Kubišovou, čímž kariéra Golden Kids skončila. Jediným, kdo se pokoušel do poslední chvíle situaci zachránit, byl Václav Neckář, který se nebál a snažil se za svoji kolegyni na patřičných místech přimluvit, ale marně. Rozpuštění úspěšné kapely vedlo k tomu, že se Vondráčková počátkem 70. let vydala na svoji sólovou dráhu. Její koncertní show sklízela nemalé úspěchy a ona se na ní předvedla nejen jako skvělá zpěvačka, ale i vynikající tanečnice, klavíristka a vtipná moderátorka. Během 80. a také 70. let se etablovala jako vynikající zpěvačka, která vydávala úspěšné desky a vyprodávala své koncerty. Bylo to období, kdy vzniklo plno jejich legendárních písniček, mezi které patří i Dvě malá křídla tu nejsou a další. Slavnou zahraniční píseň Roberty Flack otextoval Zdeněk Borovec a původně ji měla zpívat úplně jiná zpěvačka. Ta ale nedokázala ten těžký part utáhnout. A navíc jejímu podání chyběla trochu duše. A spásným nápadem bylo zavolat Vondráčkové. A ta na skladbu zavzpomínala v dobovém čísle časopisu Melodie takto.
Ta věc není těžká rozsahem a podobně jako pěvecky, ale výrazově. Text Zdeňka Borovce je náročný, takové neobyčejné téma, velice jemně zpracované. Sloky se od sebe odlišují, každá je také jinak odfrázovaná, musela jsem si naspívat sama i další hlasy. Jeden z nich natáčela ještě Svatava Černá, poněvadž do těch frází by se pak těžko někdo strefoval. Bylo to pro mě neobvyklé, protože sborový part je nutno zpívat úplně jinak než solo, rovným hlasem. Ale hrozně mě to bavilo. Z dvou malých křídel se stal hit, který dodnes posluchači vyžadují na každém jejím koncertě. A my si ho teď pustíme. Jdu do všech koutů, najdete stín a jen stín. Dvě malá křídla tu nejsou, byla tu málem a nejsou, kudy jen bloudí. A kde jsou, hnízdo je prázdné, tichý klín. Kdo viděl dívku něžnou, jít ráno k náměstí, šla vrátit výhru, zamknout bránu ke štěstí. Ta věc se zdála běžnou a teď se hříchem zdá. Projděte dům do všech koutů, najdete stín a jen stín. Dvě malá křídla tu nejsou, byla tu málem a nejsou, kudy jen bloudí. A kde jsou, hnízdo je prázdné, tichý klín. Jen lékař napsal krátkou svou zprávu úřední, o někom zmínka první, zmínka poslední. Už nejsi dívko matkou a ptáček nespívá. Projděte dům do všech koutů, najdete stín a jen stín. Dvě malá křídla tu nejsou, byla tu málem a nejsou, kudy jen bloudí. A kde jsou, hnízdo je prázdné, tichý klín. Jdou mámy večer z jeslí, kol hřišť a nároží, do bílých cích dvě bílá křídla uloží. A dívka prstem kreslí psaní podivná. Projděte dům do všech koutů, najdete stín a jen stín. Dvě malá křídla tu nejsou, byla tu málem a nejsou, kudy jen bloudí. A kde jsou, hnízdo je prázdné, tichý klín. V 80. letech kouzlu Heleny Vondráčkové propadlo i zahraničí. Společně s kolegou Jiřím Kornem a orchestrem Gustava Broma procestovala téměř celou Evropu. A legendární se staly její kanadské koncerty. O nichž místní novináři napsali následující recenzi. Diváci, kteří se onoho chladného a deštivého večera vypravili na koncert, viděli opravdovou osobnost. Mnohostranný talent zpěvačky, která se s lehkostí pohybuje v mnoha hudebních žánrech, je obdivuhodný. I když za jejím zpěvem a jevištním vystupováním jsou určitě stovky a stovky hodin dřiny,
Na pódiu všechno vypadá samozřejmě lehce a nestrojeně. A zpěvačka přechází plynně z jednoho jazyku do druhého, má smysl pro humor a z jejího projevu cítíte radost. Helena Vondráčková předvedla osobité verze známých populárních písní, zaujala francouzskými baladami, překvapila mnohými českými skladbami i nápaditými verzemi lidových písní. A to nemluvím o jejím tanečním projevu a stepu, který vypadal stejně samozřejmě jako ten déšť venku. Hezké, ne? Po sametové revoluci v roce 1989 to obecně česká hudba neměla jednoduché. Za prvé se k nám valily laviny zahraničních interpretů a za druhé se plno posluchačů začalo od hvězd minulých dekád odvracet a hledat něco nového. Odpovědí zpěvačky na tohle období bylo její album Vodopády, které vydala v roce 2000. A nejednoho posluchače překvapila moderním zvukem a celkovým posunem své tvorby směrem k taneční hudbě. Album se stalo nejprodávanější deskou roku a vrátilo Helenu zpět na vrchol. K tomu jí pomohlo i plno muzikálů, ve kterých se v porevoluční době objevila. Protože měla vždycky čich na dobrou hudbu a nebála se pouštět do pro sebe neúplně typických projektů. Objevila se i v legendární písničce a následně videoklipu skupiny Jar Bulhaři. Její první velkou láskou se v roce 1968 stal hudebník a textař Zdeněk Rytíř. Jejich vztah ovšem trval necelý rok. Poté se Helena pustila naplno do práce a neměla vlastně šanci se věnovat svému soukromému životu. Změna nastala až v roce 1977, kdy vyrazila na hudební festival do polských Sopot. Právě tam potkala charismatického bývalého baskytaristu východoněmecké kapely Kreis Helmuta Sikla. Jejich vztah fungoval neuvěřitelných 6 let na dálku. Teprve v roce 1983 se Sikl rozhodl, že se přestěhuje do Prahy a bude hrát v orchestru Gustava Broma, aby mohl být své lásce na blízku. Jejich svatba se konala v Moravské Strážnici 28. dubna téhož roku. Původně žili společně v Praze, ale Helmut ke své práci potřeboval nahrávací studio. Ideální prostor jim nabídl jeden z rodinných domů v Řitce u Prahy, kterou si zpěvačka zamilovala. A Československo ale postupem času začínalo být Siklovi malé a tak se sebral a odjel dělat kariéru do západního Německa. Vůbec neuvažoval o tom, jak moc to poškodí zpěvačku, která se najednou stala manželkou emigranta. A poté, co se počátkem 90. let do Čech vrátil, bylo jasné, že jejich vztah pomalu upadá, uvadá a nikam nepovede. A jemu se navíc v kariéře u nás příliš nedařilo. A na přelomu tisíciletí pak jejich vztahové trápení ukončil nový muž, Martin Michal. Ten se zpěvačkou v podstatě žil už nějaký ten pátek před tím, než se s německým partnerem definitivně rozvedla. 22. února 2003 si na Karlštejně vzal svoji novou lásku. A to i přesto, že Helenu před Martinem Michalem plno lidí varovalo. Bylo to takové nešťastné období, kdy se o Heleně spíš než o zpěvačce psalo v souvislosti s jejím mužem a některou z mnoha žalob, které rozdával doslova na potkání. On tím byl pověstný a je tím pověstný. Neustále se obrací na soud, neustále spisuje žaloby a Helenu Vondráčkovou tím pravděpodobně poškodil možná více než její bývalý manžel svojí emigrací. Martin Michal žaluje lidi dokonce za věci, nad kterými by obyčejný člověk mávnul rukou. Těch soudních sporů byly desítky, možná stovky a asi nejsledovanější byl ten, kdy Martin Michal, respektive jeho umělecká agentura MM Martin Michal, který vedl s Martou Kubišovou. Byl to proces, který dokázal rozdělit společnost na dva nesmiřitelné tábory. A nejvíce ublížil právě Heleně, od které se plno přátel odvrátila. Šlo o to, že se chystalo zvláštní turné ke 40. narozeninám vzniku Golden Kids. Všichni protagonisté se sešli a řekli si, co si o projektu myslí. Zatímco oni tu schůzku považovali za nezávaznou, zpěvačin manžel se rozhodl, že to je jako odsouhlasení celé akce.
A o to více byl později překvapený, že svoji účast odmítla Marta Kubišová. Martin Michal neváhal, podal na ní žalobu a požadoval jako odškodnění ve výši téměř 1,5 milionu za ošlý zisk. Náš soudní systém si ale zachoval chladnou hlavu a postavil se na stranu Kubišové. A to dokonce i během několika odvolání, protože Martin Michal se rozhodl ten spor táhnout léta a až do konce. V posledních letech se zdá, že stále jako zamilovaný pár, který vypadá takřka idylicky, se uklidnil a společně se věnují nejen sobě, ale i novým Heleniným projektům. A musíme si tedy přiznat, že jich je požehnaně. Zatímco jiní zpěváci v jejím věku přemýšlejí o důchodu a sem tam odehrají nějaký ten koncert, aby se na ně úplně nezapomnělo. Ona má diář narvaný termíny na měsíce dopředu. V okamžiku, kdy vystoupí na pódium a rozbalí nějakou ze svých písniček, máte pocit, že se někde mezi okamžikem, kdy jste vešli do haly a tím, kdy koncert začal, čas rozbil. Najednou začnete vnímat všechnu tu energii a připadáte si, jako byste se ocitli na počátku 70. let. Jen s otevřenou pusou sledujete, jak dokonale a zgrácí Ondráčková ovládá parket a postupně všem těm divokým rytmům podlehnete. Stejně jako většina jejich fanoušků během neuvěřitelné kariéry, která trvá už 60 let. A společně se s Helenou rozloučíme jejím hitem Dlouhá noc, se kterým na přelomu tisíciletí doslova bourala české hitparády. Víš, mě se taky stýská. A najednou zdá se máme proč znovu se znát. A je to fér, že právě nám bude dlouhá noc! Dlouhá noc! Já s tebou chci zůstat stůj, co stůj.